Takže čau lidi, vítám vás u dalšího videa a dneska je to tutoriál na to, jak stáhnout a nainstalovat Railwaycraft. Takže si na to můžeme hned pustit. Potřebujeme teď teda, abyste si na Google zadali Hackpoenix nebo abyste přešli do popisku videa, tam to budete mít. Takže klikneme takhle hezky sem a dáme Technic Launcher. Loginovat a tak dále se nemusíte. Jo, takže tady jsme teď přešli na download. Tady jsou dvě věcičky, spíš čtyři. Pokud máte Linux či Mac, tak si stáhněte Linux či Mac. Ale já mám Windows a pokud nevíte, jaký operační systém máte, pokud máte Windows 32-bitový nebo Windows 64-bitový, tak to můžete jednoduše zjistit, tady kliknout sem a napsáním programy a ovládací panely. A dáme tady systém. A jo, typ systému 64-bitový pro platformu X64, takže já mám 64-bitový. Nevím jak vy, to tady možná budete mít napsaný 86 nebo 32. To záleží přesně na vás teďkon, jakou máte. Takže si vlastně máte, pokud budete mít problém, že máte, dejme tomu, 64-bitový jako já, a stáhnete si, že jo, ten 64-bitový, a pokud vám to nebude fungovat, že vám instalátor nebude spustit, tak si stáhněte, zkuste si stáhnout 32-bitový. A pokud vám teda nebude fungovat ani ten, tak zkuste teda ten Linux nebo Mac. Pokud ani ten nepůjde, tak mi napište do komentáru a jo. Takže teda já stáhnu 32-bitový, protože mi 64-bitový nefungoval. Jo, tady samý reklamy. I tady reklama dokonce. Samá reklama. No jo. Jo, takže tady skipneme reklamu, i tohle taky skipneme. Jo. Tady už se nám to teda stáhlo, takže my tohle otevřeme a otevřeme tohle. Tohle si mimochodem, když to nainstalujete, tak neodstraňujte, protože hned vám řeknu proč. Jo, takže já se tam teda odhlásím. Vám to musí teda nainstalovat a všechno takhle. A vám to musí přijít až sem. Že prostě musíte dojít až sem. Když kliknete na tohle, tak se vám musí objevit tohle. Vaše jméno, tady prostě si dáte Add New User a napíšete svoje jméno. Tady pak si můžete uploadnout skin, ale to je i pro mě docela složitý, takže pokud chcete, tak je to čistě na vás. Pak se vlastně přihlásíte, nesmíte psát tohle, když napíšu it. Vláda, normálně jak to mám na svém účtě a dám přihlásit. Tak teďkon to funguje, tak já to nechápu. Mě to normálně psalo, že prostě nějak to není aktivovaný nebo tak. No, ale aj tak prostě máte to tady, prostě mě to nějak nefungovalo, teď mi to nějak funguje, nevím. Ale pak si dáte modpacky a nainstalujete si. Teda já tady mám už Futurecraft, Techkit, Railwaycraft 2, Real Train Mode, Technic Pack. Jo, neptejte se, proč je napsáno gamer, nic mi to teda nenapsalo. Ale musíte si dát normálně Railwaycraft, Enter. A tady máte Traincraft, Railwaycraft, bla bla bla. Jinak zdravím Sika. Jo, a teda musíte si stáhnout takový bez ikonky a je to od Jason F. Takže si to vlastně stáhnete a když se vám to stáhne, tak kliknete na tlačítko hrát.
a za chvilku by se vám měl spustit, ano, Minecraft, ve kterém teda se vám, ve kterém, když se vám tenhle můj jank načte, tak budete mít ty servery, jo, multiplayer, single player a td. A teda single player, že jo, pro singláč a multiplayer pro multák. Já vám ještě po rychlovce ukážu, protože teďka budeme dělat streamy z Railwaycraftu docela ve velké době, takže musíte si ještě stáhnout hamači. Odkaz budete mít taky v popisku videa. Pak se musíte nějak zaregistrovat, to je taky docela složitý. Jo? A teda, pokud vlastně budete s kamarádem hrát dnes, že prostě, že pokud vy budete zakladatel serveru na Hamachi, in v Minecraftu, tak musíte udělat, nedivte se, proč tady mám ruštinu, tak musíte dát tady udělat novou síť, tady si dáme, dejme tomu, it's Vláďa. A je to bude 6869, protože já mám rád 6869. Jo? Takže vlastně vy jste teď udělali síť, já ji teď odstraním. A váš kamarád musí teda se připojit za vámi. Ale pokud budete ten kamarád, tak musíte kliknout sem, nebo síť, nebo tady, že jo, udělat novou, nebo tohle. Takže uděláte tohle a dáte it's Vláďa. Jo, it's Vláďa. A 6869. Jo, a dáte prostě connect. Jo, a teda potom skopírujete kamarádovu IPinu. Teda kamarád musí udělat single player, jít na svět. Volám se, pokud slyšíte nějaký ty basy. Nějaký jde tady, zase tady zapli hudbu na hlas. No, tak mám tu mobil, super. Jo, takže vlastně musíte dát escape, open to LAN, pak si nastavíte, to jsou cheaty, pokud prostě dáte, dejme tomu lomeno, kill, tak to bude fungovat, a pokud to nedáte, tak prostě to nebude fungovat. Survival, Creative, Adventure a tak dále. A dáte teda Stand Landlord. Tady se vám zobrazí IPina, kterou musíte vědět, no teda musíte vědět, ano. Kamarád nebo vám to prostě řekne, nebo pokud budete vy ten zakladatel, tak prostě mu to musíte říct. A vy teda na... A já jsem vám taky zapomněl říct, že tohle v tom instalačním souboru to nesmíte ztratit, protože jinak si to nespustíte, ten Technic Launcher. Takže já si to spustím, prostě váš kamarád klikne multiplayer, dá add server a skopírujete si, vlastně váš kamarád si skopíruje tu vaší IPinu, vlastně 2, 5, 6, 5, 134, 111 já mám, vlastně to skopíruju, dám dvojtečku a dám vlastně tu IPinu, kterou kamarád vám nediktuje. Takže v mém případě to byla nějaká 49854 asi. Jo, tak dáte done a pak vlastně na to kliknete a zobrazíte se na serveru. Doufám, že vám to pomohlo, že vám tento tutoriál pomohl. A děkuji moc, že jste sledovali tento tutoriál, doufám, že se vám líbil, pokud ano, tak nezapomeňte dát like, popřípadě i odběr, a já se na vás budu těšit u livestreamu či videa. Takže zatím čus, bus a do sledování.